Jak se tihle dva seznámili, je už celkem známé. Bylo to na vysoké škole, kam začali chodit v roce 2001. Tehdy byli přátelé a dokonce bydleli kousek od sebe. I když se o Williama ucházelo mnoho vdavek chtivých slečen, Kate ho nakonec získala díky charitativní přehlídce na jaře roku 2002. Tam se ukázala v černých průsvitných šatičkách a William od ní nemohl odtrhnout oči. Vztah ale potvrdili až za několik měsíců. Spekulace o tom, že jsou spolu, se začaly šířit kolem Vánoc v roce 2003. O 4 roky později ale přinesl bulvár The Sun informaci, že se dvojice rozešla. I když tehdy nepadlo oficiální zdůvodnění, promluvil jeden nejmenovaný zdroj, který prozradil, že Kate trápilo, že jí William nevěnuje dostatek pozornosti. Měl také trávit mnoho času ve společnosti jiných žen a ke všemu prohlašovat, že se na ženění ještě necítí. Na veřejnosti se tak později objevovali na stejných akcích a oba tvrdili, že jsou skutečně dobrými přáteli. Rozpadlý vztah ale nakonec přece jen slepili. I když se sem tam objevovaly zprávy o Williamově nevěře nebo o tom, že Kate flirtuje s některým ze svých kamarádů víc než je zdrávo, zůstali spolu. A nakonec to dotáhli až před oltář a zářili štěstím. William daroval své vyvolené safírovo-diamantový prsten, který patřil jeho matce, Lady Diane. Podle něj to byl způsob, jak se ujistit, že matka nebyla ani v tento slavnostní den zapomenuta. Ze sňatku byla nadšená i rodina budoucí nevěsty. Aby ne, zlí jazykové tvrdili, že své dcery poslali na prestižní a drahou univerzitu právě proto, aby se dobře vdali. A u Kate se jim investice bohatě vyplatila. Otec Kate prohlašoval, že Williama znají opravdu dobře a myslí si, že je úžasný a rodina ho miluje. Své nadšení oznámila i královna Alžběta II. Otázkou ale je, do jaké míry to myslela vážně. Zdroj z královského paláce totiž prozradil, že nemá současnou manželku svého vnuka zrovna v lásce. Nejvíc si ji dobírá kvůli její údajné lenosti. Nemohla pochopit, proč je Williamova matka často zavřená doma a nevěnuje se více společenskému životu nebo charitě. Kate ale také nemá babičku svého manžela zrovna v lásce. A není se co divit. Před svatbou měla obdržet dopis, ve kterém jí královna sepsala pravidla, která by měla jako budoucí vévodkyně dodržovat. Jedním z nich bylo například i to, že pokud odhalí, že jí byl William nevěrný, měla by to ignorovat. To mohlo být pro emancipovanou Kate poměrně hořké sousto. I tak ale stanula 29. dubna 2011 před oltářem v luxusní svatební robě od Alexandra McQueena.
Svatba pomohla k vzestupu na společenském žebříčku nejen jí, ale také její sestře Pipě. Rodina Middleton si tak mnula ruce. Štěstím bez sebe byli i tehdy, když královský pár oznámil očekávání prvního potomka. Nadšená byla i média, která se s větším či menším úspěchem snažila dostat k těhotné Kate co nejblíž. Jeden z takových pokusů měl ale nakonec tragickou dohru. V době, kdy byla Kate v nemocnici, se moderátoři australského rádia Today FM rozhodli, že o stavu vévodkyně zjistí veškeré podrobnosti. Nelenili, zavolali do nemocnice krále Edvarda VII. A vydávali se za královnu Alžbětu a prince Charlese. Zdravotní sestra jim ochotně sdělila, jaký je stav mladé vévodkyně. Když byl záznam celého hovoru publikován a nemocnice se stala terčem posměchu, William si zachoval nadhled a rozhodl se celou situaci dále neřešit. S nešťastnou událostí se ale nemohla smířit Jacinta Saldana, zdravotní sestra, která hovor přepojila a nakonec spáchala sebevraždu. Po incidentu se ale novináři vrátili k další palčivé otázce. Jak se vlastně bude budoucí následník trůnu jmenovat? Mladí manželé chtěli holčičku pojmenovat po Williamově zesnulé matce Dianě. 22. července 2013 se však narodil syn George Alexander Louis, který obdržel jako rodilý člen královské rodiny a budoucí následník trůnu titul prince a přídomek z Cambridge podle titulu svých rodičů. V pořadí následovnictví je prince George III. V září následujícího roku oznámil Clarence House, že vévodkyně z Cambridge očekává druhého potomka a 2. května 2015 přivedla na svět holčičku Charlotte Elizabeth Dianu, princeznu z Cambridge, tedy čtvrtou následovnici trůnu. Vévoda a vévodkyně z Cambridge si pořídili ještě třetího potomka, který se narodil 23. dubna 2018. Jejich druhý syn a pátý následovník trůnu dostali jméno Louis Arthur Charles, princ z Cambridge. William a Kate žijí v Kensingtonském paláci, z něhož vytvořili harmonický rodinný domov. Královský pár sice využívá pomoc chůvy, ale sami jsou skvělými rodiči. Děti například sami vodí do školy a ze školy, hrají si s nimi, pečou nebo spolu něco kreativního vytvářejí. Ačkoliv jsou jejich děti hodné, může se stát, že ne vždy je všechno ideální. Proto mají vévoda a vévodkyně jasně stanovená pravidla, která dětem zakazují křik. Jakýkoliv náznak křiku se ihned řeší. Provinilce nepošlou rodiče na hanbu, nedostane ani žádný trest, jen ho čeká vážný rozhovor s rodiči. A takové promlouvání do duše nechce dobrovolně absolvovat ani prosté dítě, natožpak princátka s princeznou. Nutno uznat, že tohle je výchovná metoda, která by mohla opravdu dobře fungovat.